Retro je v poslední době a jistě nejen v poslední době, ale již dlouhá léta fenomén, který se stal námětem řady výstav, ale který také běžně vstupuje do našich životů, neboť řada firem se inspirovala v minulosti ve své tvorbě předmětů od nábytku přes hračky až po módu. My se nyní nacházíme v nové budově Národního muzea, která je také tak trochu retro, protože je plná odkazu na minulost. Retro je nejčastěji vztahováno v období před listopadem roku 1989, ale retro nelze omezit nějak časově v minulosti nebo geograficky. Co je to tedy ta retro móda? Je retro nosit historické originály, které jsou natolik nadčasové, že jsou modní pořád? Ano. Je retro nosit i oděvy, které jsou minulosti jen inspirované, které jen reflektují nějaké prvky z minulosti a třeba velmi aktuální moderním způsobem je přetvářejí do moderního oděvu či doplňku. V podstatě i současnost se velmi rychle stává historií a já myslím, že řada žen má ve svých šatnicích ještě nevyřazené takzvané plísňáče nebo mrkváče a jejich dcery je dnes zase jako velmi módní nosí. A je tedy vidět, že retro je stále v módě.